bude sprše. Byl bych herec. Kdo chytá v žitě, protože je to napsaný hezkým jazykem. Na hře Star Wars Galaxy of Heroes. Plyšák, hroch, celý zelený, fialovo-zelený. Chtěl bych umět, nechtěl bych mít žádnou super schopnost. Ať okamžitě začne chodit na terapie. Bez zapnutí hry Star Wars Galaxy of Heroes. Když jsme na pískovišti s nějakým kamarádem zakopávali hračku z Kinder vajíčka. Já si pamatuju jenom noční můry.